splněný sen z dětství. Myslím, že je obrovský úspěch pro ženský hokej. A úžasný zážitek, jako ten tým, co tady máme s holkama, to je... Lepší bych si nemohla vybrat, to je opravdu jako nádhera. Obrovská radost pro holky. Mám radost za všechny ženy v České republice, za všechny sportovkyně, za všechny maminky, babičky, dcery, sestry, a za všechny ženy, které o nás ani nevědí, za všechny, které nás podporují. A za mě osobní pocit je, jako kdybych odhodil nejtěžší balvan, který jsem kdy nosil, za který jsem nosil teďka rok a půl sebou. Já musím říct za sebe, že i když jsme byli povolně, tak já jsem se tady opravdu užívala každý den. A my jsme s holkama měli jako obrovskou srandu a zábavu, přestože jsme nikam nemohli. A každý den pro nás byl, já nechci ten úspěch, ale vlastně jo, jako ten nablejme, jestli máme zápas nebo trénink, každý den jsme jeli naplno a hrozně jsme se to užili. Takže za mě já třeba ještě neuvědomuji, že se nám to povedlo, protože celý ty dva týdny, co jsme tady strávili, byly úžasný. A já myslím, že ještě i s holkama padne nějaký další důvod, tak to teprve ještě pořádně slavíme. Je vidět, že jsme se obrovsky posunuli od mistrovství světa, hlavně lidsky, mentálně, vyzráli jsme, pochopili jsme, co je důležitý k vítězství a na 100% to holky splnili. A jsem na ně nesmírně hrdý, pyšnej, šťastný za jejich výkony a oni pochopili, že to je na nich, že zodpovědnost je na nich. My jim můžeme pomoct, my jim můžeme vést, my jim můžeme ukázat mantinely, ale nakonec to vítězství a ten výkon je na nich a to oni pochopili do poslední hráčky v té kabině. Každá holce, která je tady, i bych říkal každá holce, která možná neměla možnost přijet na tenhle kemp, tak náš tým je opravdu silnej a že nemá ženský hokej kusedu. Zároveň k tomu, já vím, že už to tady padlo hodněkrát, ale náš systém, náš playbook, který nám dodávají trenéři a celé vedení, který nás podporuje, který nám vytváří skvělé podmínky, takže já bych říkal, že to je spolupráce celého týmu, nejenom hráček, ale i realizačního týmu a podporujeme se každý den. Zlepšujeme ty podmínky a táhneme ženský hokej kupředu. To je opravdu jeden člověk, to neudělá. Je to hromada lidí, kteří do toho obětují svůj čas a lásku k tomu hokeji k nám. A my se jim to snažíme vracet tou hrou, takže opravdu skvělá týmová práce ze všech stran ženského český hokej. Tak naše filozofie je založená na se udržet za každou cenu na kotouči, střídat na kotouči všech pět hráček pohromadě, hrát na krátké přihrávky a nemít pozice. To znamená, jestli první hráčka na puku, je to jedno, jestli je to obránkyně nebo jestli je to útočnice, levý, pravý, křídlo, centr. Hrajeme takzvaný totální hokej, což učil tenkrát před 50, 60, 70 lety Tarasov. A dneska se to hraje moderní hokej v NHL, takže my se snažíme tyhle ty principy tohohle totálního hokeje dodržovat a plus jsme k tomu vrátili zase tu českou chytrost, tu českou vychytralost, tu trpělivost, to, že pět hráček umí ten puk si tak nahrávat, že nakonec dovedou překonat i lepší soupeře.